Neplatí váš soused v bytovém domě poplatky za energie? Může se stát, že nakonec budete muset zaplatit vy, jinak vás dodavatelé mohou odpojit. Poslanci vládní koalice teď chtějí tento způsob vymáhání dluhů změnit a bytovým družstvům a společenstvím vlastníků ulevit. Mohli by se stát takzvanými přednostními věřiteli. Zjednodušeně ke svým penězům by se dostali snáz a rychleji. Společenství vlastníků tohoto bytového domu na pražském jižním městě si roli nedobrovolného dlužníka vyzkoušelo na vlastní pěst. Dluhy za energie jednoho z obyvatel tohoto domu přesáhly 400 tisíc korun. Sousedé to za něj museli zaplatit. Jinak by mohli skončit bez elektřiny a teplé vody, ale nejen to. Museli ten dluh zaplatit všichni vlastníci, jelikož by jsme jinak nemohli dostat dotace na zateplení objektu. Dluh se rozpočítal mezi 108 bytů a začalo vymáhání, jenže dotyčný měl další dluhy. Ten byt šel do exekuce, ten byt se prodal a v podstatě a tou částku z toho prodeje se v podstatě umořily nějaké pohledávky ne vůči SVčku, ale vůči jiným subjektům. Podobné potíže řeší tisíce bytových domů. Každý větší bytový dům má svého neplatiče. Podle odhadu svazu vychází dluhy, které musí převzít družstvo anebo společenství vlastníků na zhruba 500 000 000 korun. Tady bych řekla, že ta právní úprava není úplně šťastná, protože rozpočítává problematickou domácnost na všechny ostatní, když vy nemůžete zabránit tomu, aby tam domácnost tohohle typu byla. Neděláte nic, no, prostě zákony jsou postaveny na hlavu. A podařilo se něco vymoct? Ne, z toho se nevymohlo nic. To SVčka jsou až někde na konci pořadníku. A právě to by se mohlo změnit. Uvažují o tom poslanci vládní koalice. Pokud je někdo dlužníkem, tak samozřejmě logicky první, kdo má nárok na to nějak vymáhat pohledávku, je stát. A pojďme se bavit o tom, jestli nemůžeme pomoci těm SVčkám, popřípadě bytovým družstvům, že oni mají být těmi následujícími. Stát ale není jediný, kdo má přednost. Dneska existují přednostní pohledávky. Tam, kde je velký zájem, aby ti věřitelé ty peníze dostali, což je třeba výživné, to jsou ty matky nebo otcové samoživitelé. Já bych se nebránil vůbec tomu, kdyby do této kategorie právě byla zařazena i ta SVčka. Novou legislativu by vládní poslanci chtěli prosadit ještě v tomto volebním období. Petra Jaroměřská, CNN Prima News.